Dixinka a všechny štěňátka. No? Gino, ahoj. Gina? Žlutý Hagrid? Dixinka, zlato moje. No, posledně je. No a Harry, ty se tam nemůžeš dostat, no už jste velci. Máte baštit, co vám dám? Woody. Teď zase chytli pupinku. Ještě jedna hledinka ještě. No, ta stojí radši už, aby se dostali všichni. Už toho má dost. Pupičku, no jo, zlobí, že? Zlobí, miminka. Pupí. Ne, ne, ne.